Michale, tady vidím další foukané izolace. Jaké jsou to materiály? Ano, v té naší rodině foukaných materiálů je jich více. Mezi další materiály patří Klimastone, což je materiál vyrobený z minerální vlny, který je určen pro konstrukce s těmi nejvyššími požárními nároky. Vedle vidíme speciální hydrofobizovaný grafitový polystyrén, který má určení pro konstrukce, kde by hrozilo riziko například zlínání vlhkosti. A mezi ty poslední materiály patří foukané dřevovlákno, je to dřevovláknitý materiál, který se fouká v podstatě stejným způsobem jako ostatní a to upotřebení je stejné. Takže se vlastně pořád pohybujeme v oblasti přírodních materiálů, celulózy a dřeva. Vlastně tak.